...zhruba o korunu dražší než v Polsku. Alexandra Zvárová, Nova. Cena nemovitostí klesá okolik a bude tento trend pokračovat, tak to rozebereme právě teď s Terezou Vrzákovou, realitní makléřkou. Moc... Dobré ráno. Dobré ráno. A moc díky za to, že jste dorazila. A prosím, ukažte nám tady na grafu, okolik to tady klesá a jaký je ten hlavní trend. Tak hlavní trend je ten mírný pokles, jak jste zv, zmínil. Klesá to o různá procenta v různých regionech. Obecně tady vidíme nějakých těch 10%, že už je dohromady, ale je tam obrovský rozdíl. Mezi Prahou, západními Čechami nemůžeme to říct obecně na celou Českou republiku. Když se podíváme na druhý graf, tak je pořád velký rozdíl mezi panelovým bytem a cihlovým. Tak kdy se třeba ten rozdíl byl nejmenší a kdy největší a proč? Tak já můžu říct, že v době 2020 až 2021, kdy ta poptávka v České republice byla obrovská po všech bytech, tak tam už to rozlišení třeba nebylo takové. Ty lidi potřebovali koupit a nekoukali tolik třeba na tu kvalitu. Můžeme vidět vlastně asi... Z... Tak, ano. Hmm? Momentálně v tom roce 2022, kdy ta nabídka je poměrně širší než bývala, tak ty lidi už více zkoumají kvalitu toho bydlení, stav toho domu a samozřejmě ty, kteří na to dosáhnou, tak chtějí bydlet v hezkém bytě, který má nějakou, nějakého ducha a od toho panelu pomaličku ustupují. Na druhou stranu, pořád jsou tady panelové byty, dělají obrovskou část procentuální nabídce a prodávají se pořád. Možná je ještě asi faktorem, když vlastně zde se přibližovaly ty panelové byty k těm cihlovým, je taky faktorem tím, že třeba střední třída už si brala hypotéky a nakupovala byty, že teď už jsou to asi, řekněme, bonitnější, movitější lidé? Můžeme teď... říct, že v době 2020 byly hypotéky na takové úrovni, že si mohli dovolit ty lidi, kteří dneska třeba na hypotéku nedosáhnou. Tudíž vlastně nakupovali i ty levnější nemovitosti a dosáhli. Takže to může být i důvodem, proč ten rozdíl tam nebyl takový. Vy jste zmiňovala ty rozdíly v regionech, tak to hned uvidíme na dalším grafu, kde máme celou Českou republiku podle krajů. Asi největší, největší propad ceny nemovitostí tak je právě v Karlovarském kraji. A obecně třeba je to tak po celé České republice, řekněme, nějakých 12%. Proč třeba konkrétně region tento tak se tak propadá? Tak Karlovarsko může můžeme navázat na nějakou krizi, která je spojená s válkou na Ukrajině. Těch lidí z Ruska tam bylo poměrně hodně, těch nemovitostí tam v posledních letech nakupovali ve Velkém. Momentálně je tam samozřejmě propad, lidi sem nejezdí a v těch Karlových varech, těch bytů volných je pořád strašně moc, takže i ten pokles těch 34% odpovídá tomu, že se tam prostě nekupuje a ta nabídka je obrovská. Když porovnáme velká města a řekněme ta, ta, ta menší, tak tam jsme na tom plus minus jak? Tak samozřejmě vítězí Praha, protože Praha brno Český Budějovice, protože tam prostě kumulace těch lidí je tam práce, lidi se tam stahují. Pak když koukneme na ty regiony, co máme na severu, hmm. tak samozřejmě tam ta, tam ta mh, prodejnost není taková. A lidi tam třeba nemají práci, odcházejí právě do těch velkých měst, takže pořád máme ten největší největší zájem o Prahu a ty velké města díky práci a díky tom, té uh, kumulaci lidí. Právě na to se podíváme v dalším obrázku, kdy máme srovnání právě, jak jste zmiňovala, Prahy, Brna a českých Budějovic. Konkrétně zde tak máme uh, Prahu-Libeň. Uh, je, uh, je to 2kk, což je vlastně, řekněme, má, má, je to trochu menší byt, ale uh, víceméně je to takový typický asi byt, který se prodává. Je, je to tak? Ano, ano. Uh -huh. Ta střední velikost, dvě místnosti, mezi 40 a 50 metry, to je pořád nemovitost, která se dobře prodává pořád. Když to vlastně takhle porovnáme, tak například České Budějovice, tak tam se pohybuje cena pod 5 miliony, ale třeba už i, už i Brno, řekněme, dohání, dohání Prahu. A ten, to je taky nějaký trend, nebo, nebo to stagnuje ten trend? A tak je to, je to právě díky tomu, že v těch městech je práce, jsou tam vysoké školy, jsou tam velké firmy i ze zahraničí, takže pořád ta kumulace lidí je tam prostě obrovská. Tím, že ceny zlevňují, tak jak vy, probíhá to vyjednávání právě o té ceně? Kdo, kdo má teď navrh? <laughs> kdyby jsme, kdyby jsme to no, po těch x letech, kdy trh vedl jasně prodávající, určoval si podmínky, určoval si cenu, měl tam desítky klientů na ten svůj byt a mohl si vybírat. V tom loňském roce se nám ten trh překlopil my to nazýváme trhem kupujícího, kdy ten klient, který má buď vlastní zdroje, takže hotovost, nebo má schválenou hypotéku, tak samozřejmě má daleko širší vyjednávací podmínky. Takže si může on diktovat, těch bytů na trhu je víc. Už tady nemáme 40-50 lidí na jeden byt, ale vlastně těch telefonů teď zvoní daleko méně. Takže samozřejmě klient, který je připravený koupit, může vyjednat nejen podmínky, co se týká ceny, ale třeba i lepší podmínky toho obchodu. Tak možná pojďme poradit takhle, takhle lidem. okolik, když třeba vezmeme tady tu, tu České Budějovice, ten, tento byt, tak uh, okolik z těch 4 milionů 800 tisíc, tak uh, se dá slevit? Může to být uh, třeba 10% nebo jak je to jako v průměru? Já bych to takhle negeneralizovala na procenta. Ono hmm. je to tím, že nějaká cena je nastavená na tom trhu, nějaký stanoví makléř s tím majitelem a někdy může být naopak vyšší, než je reálná tržní. A ten majitel trvá na nějaké ceně, protože když se podívá na ty tabulky, loni soused prodal za tolik a za tolik, a on si nepřipustí, že ten trh poklesal. Tak tam jsou majitelé, u kterých třeba nejste schopní vyjednat žádnou slevu. Ale pak jsou lidi, kteří potřebují prodat, jsou rozumní, vidí, že ten trh klesá, jak tady byl ten graf, a vědí, že když budou neustále nad cenou a budou postupně slevovat, tak se jim ten strop vlastně bude pořád propadat a nikdy neprodají. Tam jsou potom podmínky pro ty kupující reálně nabídnout, dejme tomu, o těch 10% nižší cenu a někde se potom potkat při tom vyjednávání. My se podíváme ještě na další nabídky, a, a to jsou byty, právě velké byty, které jsou pro rodiny s dětmi, a, nebo řekněme pro, pro větší rodiny. Tak a, tam se to pohybuje teď aktuálně, aktuálně jak? Myslíte cenově? My, myslím cenově i nabídkově. Těch, vlastně jsou to spojené nádoby. Tak těch větších bytů samozřejmě nejsou to byty na investici, protože ty malé byty, jak jsme se bavili, ta nejčastější poptávka, tak to kupují i investoři na pronájem, protože v poměru cena výkon vůči nájmu vždycky vychází ta menší jednotka lépe. Tohle jsou vysloveně byty, jak jste říkal, pro rodiny na bydlení. Ty byty jsou pořád relativně drahé, takže si můžu, můžu říct, že ne každý dosáhne na 100-metrový byt v Praze nebo v Brně. Prodávají se, ale dost často jsou to lidi, kteří mají vlastní zdroje. A ty hypotéky nejsou už tak dostupné. Když se vypočítá ta splátka ta hypotéky. Tak... Jasně, v porovnání ten, na vaší straně, tak jsou České Budějovice. Řekněme za 9 milionů, za 9 milionů tak v Praze se dá pořídit 2 plus jednička, řekněme. Už taky ne, taky i ty ne? větší byty 3 plus jedna, už těch kolem těch 9 milionů je, záleží na té přesné lokalitě. Když si povídáme o, rodiny, o rodinách s dětmi, tak co například domy celkově. protože my tady máme byty, hlavně máme mm -hmm. tady cihlové panelové, to jsou řekněme dvě třetí. A tak co, co, co ten zbytek? Kupuje si někdo teď ještě domy na bydlení? No, u domů je teď uh, poměrně zajímavá uh, věc, která se děje společně s tou energetickou krizí. Dříve samozřejmě rodiny chtěly domeček za zahrádkou, třeba i za Prahou a nekoukali tolik na ty náklady. Dneska, když si propočítají energetickou náročnost té budovy plus tu hypotéku, tak se dostávají do nějakých částek, kdy ta energie je tak vysoká, že velký dům, který je třeba energeticky náročný, už si nechtějí, ne, nemohou dovolit, ale třeba nechtějí do toho investovat ty peníze. Zároveň ceny rekonstrukcí, ne každý dům je v top stavu, takže když si propočítají investice do té rekonstrukce, tak už raději volí potom třeba menší nemovitosti. Ještě se prosím podíváme jednou na mapu celé té České republiky. Tam je, tam je opravdu vidět, jakým způsobem v jednotlivých právě krajích tak, tak ta hodnota klesá. Co se týká právě u těch rodin s dětmi, tak vy vlastně můžete i díky tomu vidět jako migraci lidí podle toho, jak prodávají, nebo, nebo, je to nějaký taky vstup, vstup třeba těch, vstup těch dat, se kterými vy pracujete. Vy jste zmiňovala tu práci, vzdělání a další. Tak my to vidíme třeba nejvíc na těch nájmech. U těch prodejů to je takový jako neprůzna, ne, nejasný, ale když máme v nájmech lidi, kteří přicházejí, hmm. tak s nima se třeba bavíme víc, proč jdou do Prahy, protože i máme nějakou zodpovědnost za toho nájemníka. Hmm. U prodeje, kdo to kupuje, Vlastně ten dopad na nás není takový. Takže u nájmu vidíme, jdou sem studenti, jdou sem lidi do velkých firm, manažerských pozice. Zároveň je tady teď obrovský nárůst cizinců, kteří přicházejí po COVIDu znova zpátky do Prahy na nějaký roční, dvouletý pobyty. Takže jsou to ty kumulace těch tří lidí, studenti, práce a samozřejmě lidi, kteří tady z České republiky najdou práci nej, nej, nejlépe. Máme ještě chvíli času, tak prosím ještě konkrétně k těm nájmům. Ty tedy rostou. A je to právě tedy dáno tím, že lidé méně nakupují a víc tím, jak jakoby mají méně mají peněz nebo mají větší nejistotu, tak se to překlápí právě do toho, do toho nájemního bydlení? Určitě. Těch nájmů je v poměrně k prodejům méně v nabídce. Ten největší boom bylo loňský rok na začátku té války s Ukrajinou. To byl obrovský nedostatek. Dneska musím říct, že se to nějak stabilizovalo, nicméně ty ceny zůstávají poměrně vysoké. Takže do nájemního bydlení jdou samozřejmě lidi, co si nemohou dovolit vlastní nemovitost a zároveň, co třeba zvažují, že tu nemovitost nekoupí teď, ale koupí třeba až za nějaký rok, dva. Byla s námi realitní makléřka Tereza Vrzáková. Moc díky za váš čas. Také děkuji. Hezké ráno. Hezké ráno. A dál pokračujeme v faktuálních zprávách. Ruský prezident Vladimír Putin.